Takže já bych já bych zahájil, dokončil bych nejprve přednášku k přechodům. Minule jsme skončili u toho, jak to vypadá s PN přechodem, když je přiloženo závěrné napětí, to znamená napětí, které se sčítá s napětím difuzním, které vytváří bariéru po spojení polovodiči P a N. Ta bariéra zamezuje difuzi nositelů. Ta závěrná polarizace je taková, že na polovodič typu P přiložíme mínus, to znamená, ty pásy vytáhneme nahoru, na polovodič N typu plus, to znamená, ty pásy stlačíme směrem dolů, ta bariéra se zvýší, zamezí se difuzi nositelů, náboje těch majoritních z N do P a děr z P do N. A jediné, to znamená tím přechodem neteče prout, a jediné, co zaznamenáme, je to, že to elektrické pole, které je uvnitř přechodu, které je tvořeno ionizovanými donory na straně N a ionizovanými akceptory na straně P, nám začne odsávat minoritní nositele. Z těch, které se dostanou k hraně toho přechodu. Těch minoritních nositelů je málo. Ano, to znamená, ten proud, který teče tím proudem, je saturační proud a je velmi malý. Ano, protože ty nositele minoritní tam téměř neexistují. Je však e, třeba e, počítat s tím, že ty vztahy, které definují tu satura, saturační proud, jsou, e, vyskytuje se tam exponent šířky zakázaného pásu, ano, a kde e, ve jmenovateli je teplota, to znamená, <coughs> ten saturační prout, zbytkový proud toho přechodu, který tím teče v závěrném směru, je silně exponenciálně závislý závisí samozřejmě na šířce přechodu, takže u polovodičí s malou šířkou zakázaného pásu, jako je germánium, ten převod, přechod má velký spot, již třeba při teplotách okolo 100 stupňů Celsia. V případě křemíku ten prout, jestliže se zvýšíme teplotu o 100 stupňů, tak naroste o tři řády. Ano? Takže řada součástek pracuje ne při pokojové teplotě, ale někde při 125-150 stupních Celsia a ten zbytkový proud se může samozřejmě zvýšit z toho e, řádu, když máme kvalitní diodu, nanoampér, někam k mikroampérům u výkonových diod, to mohou být i miloampéry. Tak, další věc, samozřejmě, že to přiložené napětí. <kly> se zabudovává do přechodu, to znamená, ono se přičítá k tomu difuznímu potenciálu, ano, a výsledkem je to, že ta oblast prostorového náboje se začíná rozšiřovat, to znamená, zvyšuje se nám množství ionizovaných donorů na straně N, ionizovaných akceptorů na straně P, a ta oblast prostorového náboje se nám rozšiřuje. A zvyšuje se nám intenzita elektrického pole. Ano, to znamená, přiložení závěrného napětí vede k posunu těch křivek z té bledě modré na tu oranžovou. Důsledkem je rozšiřování oblasti prostorového náboje. Máme-li strmý nesymetrický přechod, tak ta oblast prostorového náboje v tom vzorci se nic nemění. Pouze k difuznímu potenciálu se přičte závěrné napětí. Takže vidíme, že s napětím nám ta oblast prostorového náboje se odmocněňově rozšiřuje. Takže máme-li slabě dotovaný polovodič, kdybychom chtěli dělat nějaký detektor, tak ta šířka oblasti prostorového náboje může v křemíku dosáhnout hodnoty třeba milimetru. Kdybychom měli silně dotovaný přechod, tak u tunelových diod E, ta šířka oblasti prostorového náboje je nanometrová. Tak e, zvýšení intenzity elektrického pole, samozřejmě tak se zvyšuje, zvyšuje se s napětím. A ten nárůst intenzity elektrického pole má za následek, že ve chvíli, když ta intenzita elektrického pole uprostřed toho přechodu přesáhne kritickou intenzitu elektrického pole, že se nám ten přechod prorazí. Tak, další věc, která je, prosím vás, spojena s závěrně polarizovaným přechodem, je kapacita, tentokrát je to kapacita bariérová, ta kapacita je spojena s tou nábojovou dvojvrstvou, kterou tvoří ty fixní ionizované donory a ionizované akceptory. Můžete se na tu, e, můžete se e, na ten závěrně polarizovaný přechod také podívat jako na deskový kondenzátor, kde jeho elektrody jsou ty vodivé části, to znamená ten polovodič P typu a polovodič N typu. Ta oblast prostorového náboje se chová jako dielektrikum, protože tam to nevede, a permitivita toho dielektrika je permitivita, když máme křemík, křemíku 11,8 A e, velikost té kapacity bychom zjistili tak, že e, spočítáme kapacitu deskového kondenzátoru. Ano to znamená, bude to na následujícím slajdu, to znamená, bude to permitivita krát, plocha, lomeno, tlouška oblasti prostorového náboje. Ta kapacita lze také spočítat z definice, to znamená diferenciální kapacita je derivace náboje podle napětí. To znamená, když bychom derivovali náboj, který je uložený. V té oblasti prostorového náboje to znamená brali bychom, že to je jenom, ten, tedy ten náboj donorů, ten tu, tu kladnou část. To znamená ten náboj, je plocha, šířka, Té m části, koncentrace donorů a elementární náboj. A kdybychom toto tedy dělili podle napětí, e, diferencovali tu šířku podle napětí, tak je to e, samozřejmě e, derivujeme od mocninovou funkci, takže nám tam, prosím vás, to závěrné napětí se nám dostane do jmenovatele a navíc tam ještě bude dvojka v tom jmenovateli, protože ta derivace je jedna polovina té, toho operandu na minus jednu polovinu. Takže dosáhneme tenhle ten vztah. Ano, ta kapacita, víme, že ta dioda, když si ji představíme, tedy dioda, ten PN přechod, můžeme vlastně si představit jako nelineární prvek, kde máme, kde tu charakteristiku diody nahrazujeme šokliho vztahem, to znamená, máme tady E na U lomeno UT méně jedna. A paralelně k té diodě máme kapacitu a teď záleží, jestli napětí, tady takhle naznačím, mezi anodou a katodou, jestliže uAK je větší než nula, tak tato kapacita je ta difuzní kapacita CD, která je tedy... Myslím si, že to je tedy... se podíval... Je to IA krát, a teď tady bylo, a teď nevím, jestli je to v čitateli nebo vejmenovateli, je tady doba průletu a myslím si, že lomeno tepelné napětí. No, nejsem si jist. A v případě, že UAK je menší než nula, tak zde máme tu kapacitu blokovací, ano, tu kapacitu C je, která je tedy úměrná ploše a teď je tady, prosím vás, výraz, kde zde máme vejmenovateli je UR plus UD. Takže tato kapacita pro ten propustný směr, ta narůstá s procházejícím proudem a ta kapacita, která platí po ten závěrný režim, tak ta se, ta se zmenšuje s blokovacím napětím. Takže vidíme, že ten PN přechod je silně nelineární prvek, to znamená, za prvé máme exponenciální závislost, tady ještě abych to udělal správně podle označení, tak tady máme UAK a IA. A. Tak. A máme tam dvě kapacity navíc. Tak, tady je ukázáno, jak vypadá ta bariérová kapacita, když si ji představíme jako deskový kondenzátor. To znamená, vyjdeme z toho, z kapacity deskového kondenzátoru, že je to permitivita krát plocha lomeno. Tlouška té dielektrické vrstvy, v našem případě šířka oblasti prostorového náboje. A ta kapacita, vidíme, že je uměrná reciproké hodnotě závěrného napětí. Tady je ukázáno, jak se ta oblast prostorového náboje roztahuje. Tak ten průběh té kapacity C je, kdybychom zde měli u R, zde bychom měli C je, tak je to hyperbolická funkce, to znamená, ta kapacita hyperbolicky klesá a je to úměrné tedy jedna lomeno odmocnina z UR. Ta kapacita, samozřejmě ta oblast prostorového náboje, ještě existuje do difuzního napětí v propustném směru, to znamená, naměříme ji, i když tu diodu poralizujeme propustně, ale samozřejmě už tím teče proud, to znamená ta kvalita té reaktance té diody nebude příliš velká. A dosáhneme-li difuzního napětí, tak ta difuzní kapacita, tedy tak ta bariérová kapacita zaniká a nahrazuje ji ta kapacita difuzní. Tak, zmínil jsem, prosím vás, průraz, jestliže, jestliže zvyšuji oblast prostorového náboje, tak, tak se mi zvyšuje intenzita elektrického pole. Kdybych vzal, prosím vás, tady bych Udal absolutní hodnotu z intenzity elektrického pole, protože to, e, ta intenzita je záporná, tak abych to, abych to nekreslil do obrácené osy. Tady bychom měli e, střed přechodu a měli bychom nesymetrický strmý přechod P plus N tak zde bychom měli xp, zde bychom měli xn, to se rovně přibližně rovná šířská oblasti prostorového náboje. A ten průběh té intenzity elektrického pole vypadá tak, že při přiloženém závěrném napětí je ten průběh takhle trojuhelníkovitý, čím zvyšuji Napětí, tak se, mi na, tak se mi ta oblast prostorového náboje rozšiřuje. Ten gradient, ano, ten je úměrný ND plus lomeno epsilon, to znamená z Gaussovy věty, gradient intenzity elektrického pole je úměrný. Náboji lomeno permitivita. No a vzhledem k tomu, že napětí je integrál od nuly do VOPN z EDL, nebo EDL, EDX, když to mám označeno EDX, tak tato plocha toho trojuhelníka představuje jednoho nebo druhého představuje to přiložené napětí. To znamená, tady to by bylo UR1 a zde bychom měli UR2. No a ve chvíli, když ten trojuhelník tady dosáhne E kritická, dochází k průrazu toho přechodu. Tak, Toto je, prosím vás, mechanismus průrazu toho nejčastějšího, a to je lavinový průraz. V tom případě, e, při té dané intenzitě elektrického pole, ty nositele, které, e, který e, prochází tím přechodem, já bych nakreslil, jak to na tom přechodu vypadá, to znamená, tady bychom měli P, tady by bylo N, takhle. Nějak by, bychom měli zahnuté pásy, to znamená EC, EV. toto je tedy UD plus UR. No a k tomu průrazu dojde tak, že samozřejmě <kly> tady máme přiloženo plus, tady máme přiloženo minus, to znamená ta intenzita elektrického pole na tom přechodu je takhle orientovaná. <kly> ta bariéra je velká pro to, aby elektrony, které kteří se nacházejí zde, mohly difundovat směrem nahoru. Ale ve chvíli, když se nám tady objeví jeden minoritní elektron a dostane se k hraně té oblasti prostorového náboje, tak on nám Vlastně ten potenciál ho do té oblasti prostorového náboje vtáhne. No a on se pohybuje, samozřejmě přitom se sráží s atomy mříže. No a jestliže ta intenzita elektrického pole je dostatečně velká, aby on tady při tom pohybu, to znamená, že ta energie je dostatečně velká, kterou do, dosáhne na té střední volné dráze, k tomu, aby generoval pár elektron díra no znamená k tomu, k té ionizaci toho křemíku, tak se nám vytvoří tady dle elekt, volný elektron, tady se nám tedy vytvoří díra, vlastně zrcadlově, to je tahle ta díra, a ta díra se zase urychluje směrem sem, zase může se urychlit, generovat další elektron elektronděrový pár a <kluvý> prout nám prudce naroste. Tak, to je <coughs>, lavinový průraz. Eh, druhý průraz, eh, který existuje, prosím vás, průraz eh, Zenerův, to je kvantově mechanický jev a ten je, prosím vás, eh, ten nastává při přechodech, kde tahle šířka oblasti prostorového náboje, kde tadle šířka oblasti prostorového náboje je velmi úzká. To znamená, když máte silně dotovaný materiál ten přechod je velmi, je si ten přechod je velmi úzký a ty nositelé náboje místo toho, aby jaksi difundovali tímto směrem, tak samozřejmě snadno prochází přes tu bariéru. Ano, protože jestliže ta šířka té oblasti prostorového náboje je srovnatelná s vlnovou délkou toho elektronu, tak tím přechodem může volně projít. Takže to je lavinový průraz, tunelový Zenelův průraz. Další průraz je, prosím vás, tepelný průraz. K tomu tepelnému průrazu, to je, prosím vás, většinou sekundární jev. A my víme, že polovodič se může e, při zahřátí nám může stoupnout závěrný proud přechodu, ano? Takže, ku příkladu, když máme přechod, který se nám jenom lehce začne procházet, lehce se nám začne prorážet, tak na tom přechodu je poměrně vysoké závěrné napětí a zároveň tím přechodem začne procházet proud. To znamená v místě toho v místě toho kde ten proud prochází, se nám ten polovodič lokálně zahřeje, zvýší se jeho vodivost, ten proud zase naroste, uzavře se kladná zpětná vazba a on se, tedy on se prorazí vlivem vyzářeného tepla. Prosím vás, ten tepelný průraz je většinou sekundární k tomu průvazu lavinovému ten lavinový průraz nemusí být destruktivní, zatímco ten tepelný průraz, ano, ten většinou destruktivní je v té součástce, najdeme díry, ano, může prostě se vypařit, explodovat a tak dále. Tak, poslední průraz je samozřejmě, může dojít na povrchu polovodiče. Když byste se na ty součástky podívali z vrchu, tak samozřejmě Uh, Máme-li třeba anodu, která by byla čtvercová, to znamená, takhle bychom měli čip, to znamená ten křemík, tady to by byla plocha anody, ta katoda by byla z druhé strany, no tak to elektrické pole <coughs> bude mít nějaký takovýhle průběh, bych nakreslil siločáry a zde v tom rohu bude intenzita elektrického pole, tady rohová bude podstatně větší než někde na té hraně. Ano? A ta součástka se nám preferenčně se nám prorazí v té hraně té struktury. Více asi se dozvíte v elektromagnetickém poli. Takže základní mechanizmy průrazu. Prosím vás, slavinový průraz jsem již vysvětlil, takže jenom krátce tady uvedu, jestliže dosáhne intenzita elektrického pole na přechodu asi 10 na 5 voltů na centimetru v křemíku, ta <coughs> driftová rychlost se saturuje, elektrony ztrácí svoji energii v nepružnými srážkavy mříží a mohou tu mříž ionizovat, to znamená generovat pár elektron díra. Ta pravděpodobnost té ionizace závisí na šířce zakázaného pásu. To znamená, čím ten polovodič má větší šířku zakázaného pásu, tím později pardon, k tomu průrazu dojde. To znamená, když si zvolím polovodič, protože ta ionizační energie je úměrná šířce zakázaného pásu. To znamená, že když si zvolím polovodič s větší šířkou zakázaného pásu, tak ty součástky se mi budou prorážet později a budou vhodnější pro vysoké napětí. Takže v posledním desetiletí se objevily součástky na bázi karbidu křemíku a nitridu gália, které jsou vhodné pro výkonové aplikace a ty součástky při menších rozměrech jsou schopny pracovat při větších napětích než je křemík. To znamená, umožňují konstrukci takových diod, jako jsou rychlý šotky ho diody na vysoký napětí, který na křemíku nevytvoříte. No a k tomu průrazu dojde, jestliže ta pravděpodobnost té ionizace skrz tedy šířku oblast prostorového náboje je jednotková. To znamená, že mám stoprocentní pravděpodobnost, že vygeneruji elektron děrový pár. Tak, tady je ukázáno lépe. Tamhle ten obrázek, jak to vypadá tedy. Elektron minoritní, tady jich je málo, se dostane k hraně té oblasti prostorového náboje. Tady ty zuby jsou srážky s atomy, s atomy křemíku. Tadyhle ta střední volná dráha byla dlouhá, on dostal dostatečnou energii a generoval pár elektron díra. No a tohle to se lavinově, si lavinově opakuje. A dojde tedy k lavidovému e, násobení nositelů náboje. Tak, e, tady je to ještě jednou ukázáno, prosím vás, a jenom je ukázáno, jak se zvyšuje průrazné napětí. To průrazné napětí je samozřejmě závislé na dotaci, protože na dotaci je závislá šířka oblasti prostorového náboje. Takže vidíme, že pro stejnou dotaci, tedy pro stejné množství nositelů e, uvnitř oblasti prostorového náboje, to znamená pro stejný gradient té intenzity elektrického pole. V tom křemíku, já tady můžu ukázat, jak to vypadá, kdyby ten materiál byl dotovanější, tady bychom měli ND1 a tady jenom náčrtkovitě to udělám pro nd 2 je větší než n d1, tak ten gradient bude větší a e, ta té kritické intenzity elektrického pole pro stejné napětí se dosáhne podstatně dříve. Ano, to znamená, tohle to by bylo xn1, xn2, to je přibližně rovna VOPN2. Tak. Jo, tady bych to měla, aby to mělo stejnou plochu pro to UR1. Tak tady vidíme, jo, že kdyby jsme tady měli kritickou intenzitu elektrického pole, tak ji dosáhneme při podstatně menším průrazném napětí. Tak. Samozřejmě čím větší šířka zakázaného pásu tím větší kritická hodnota elektrického pole. Tak další průraz, prosím vás, je Zenerův průraz. To je kvantově mechanický jev, kdy mám-li šířku oblasti prostorového náboje, tam, prosím vás, musí mít dotace řádu 10 na 18 v kubickém centimetru, tak ta šířka té oblasti prostorového náboje je velmi malá, řádově nanometry, srovnatelná s vlnovou délkou elektronu. A ten elektron může přecházet z obsazených stavů ve vodivostním stavu e, pásu do volných stavů ve valenčním pásu přes tu úzkou bariéru. Ano, ten efekt lze, máme směrem sem i tam. Co je důležité, že to musí být hodně dotované a proto, prosím vás, k tomu zenerovu průrazu dochází při velmi malých napětích. Prosím vás, typicky to by to měla být čtyřikrát šířka zakázaného pásu. Takže jestliže se vám nějaký přechod proráží při třech voltech, tak to není průraz lavinový, ale průraz zenerův. Čili tunelový. Tak, tady je ukázáno potom, jak vypadá tedy ta voltampérová charakteristika, to znamená, při směru, při směru nahoru ty elektrony, když nám, když na n dám plus, tak ty elektrony tunelují takhle z vodivostního pásu do pásu valenčního, když to polarizuji závěrně posunuji tento pás směrem dolů, tak mě tunelují díry z pásu valenčního, to znamená z těch obsazených stavů ty elektrony do toho pásu vodivostního na té straně N. A ta voltamperová charakteristika je takováhle nesymetrická, nesymetrická, nelineární. Tak, Tunelů v průraz. Tak, no, teď e, si smažu tabuly a podíváme se, prosím vás, na další e, typ přechodu. To je nejužívanější typ přechodu, který v polovodičích nalezneme. Jedná se o přechod KOV, polovodič, protože máme my součástku polovodivou, tak vždycky potřebujeme z toho, vždy potřebujeme ty elektrony z toho polovodičevého krystalku dostat do nějakého vodiče, to znamená, musíme mít k dispozici kontakt. Ten kontakt kov polovodič je takzvaný heteropřechod, to znamená, je to přechod, který je složen ze dvou materiálů, které mají odlišnou pásovou strukturu. Ten kov na té levé straně, tady je to ukázáno, prosím vás, před spojením, ten kov má jenom jednu hladinu, to znamená, tam máme vodivostní pás, který je částečně obsazen, to znamená, ty elektrony se tam nacházejí vlastně do fermiho hladiny a velmi důležitý parametr toho kovu je takzvaná výstupní práce a to je vzdálenost fermiho hladiny od hladiny vakua tak v případě polovodiče tam máme samozřejmě valenční vodivostní pás, oddělený pásem zakázaným. Zde máme, prosím vás, nejčastěji samozřejmě pro součástky se používá ten přechod typu kov, polovodič typu N, protože elektrony jsou rychlejší než díry třikrát v křemíku, takže ty parametry těch Šotky hodiocht na materiálu typu N jsou třikrát lepší než oproti materiálu typu P. Takže tady máme zakázaný pás, to znamená, že bych to naznačil, hladina vakua V rovná se 0. Tadyhle máme kov, to znamená, ten kov je pod tu fermu hladinu, to je E, F. Metal je obsazen, zde máme výstupní práci. Z kovu, tady to máme odděleno a zde máme tedy polovodič typu N, to znamená vodivostní pás, valenční pás, ten vodivostní pás je vzdálen, je vzdálen od ta, ta ten spodek toho vodivostního pásu je vzdálen od té hladiny vakua o parametr, o energii, která je úměrná elektronu krát chý, což je elektronová afinita. To znamená, tohle to je ta vzdálenost, té hrany pásu. Tady bychom měli intrinzickou fermio hladinu a máme polovodič typu N. To znamená, tady máme fermio hladinu v tom N materiálu. Stejně tak jako u PN přechodu, po spojení se ty hladiny musí vyrovnat. A teď prosím vás, záleží na tom poměru výstupních prací. Ano to znamená, tady máme výstupní práci. Z kovu, zde by byla výstupní práce z polovodiče. Ano, jestliže ta výstupní práce z toho kovu Fm, je větší než to Fs, Tak dostaneme. Přechod usměrňující, ano, to znamená, ty hrany, ty hladiny se nám vyrovnají, to znamená, tady, tady hladina Fn nám poklesne směrem dolů, ono se to ukotví na té hladině toho kovu, to znamená, když bych to tady takhle nakreslil, tak tohleto tady v tom neutrálním polovodiči, se nám ta hladina takhle posune směrem dolů a na tom rozhraní ta elektronová afinita vždycky zůstává zachována. Ano? To znamená, tadyhle se nám ta, e, tadyhle s tou f, ta hladina zůstane stejná a podle ní se nám samozřejmě směrem dolů Posunou i ty pásy. To znamená, ten pás se mi takhle zahne a tadyhle se ohne takhle směrem nahoru. A tady, prosím vás, toto zůstane zachováno. A to je takzvaná bariéra přechodu Φb a to je Φm minus Χ. Tak, takže tady se nám to takhle posune a ten pás ten polovodič se nám tady takhle zahne. Proč, prosím vás, se ten pás tady zahne? No je to z toho důvodu, že ty elektrony samozřejmě v tom N polovodiči mají, jsou, protože ta Fermiho hladina ležela výše, mají e, energii větší než tom kovu. To znamená, oni mi takhle odejdou z toho rozhraní do toho kovu. Zanechají po sobě ionizované donory a vytvoří se mi zde oblast prostorového náboje. Co se s těmi elektrony stane? Tady ty elektrony v tom kovu jsou majoritní nositele, to znamená, oni nezrekombinují jako v PN přechodu, ale zůstanou tady vlastně přidržovány tím kladným nábojem těch ionizovaných donorů a vytvoří tedy nějaký náboj Q minus a toto bude náboj Q plus té dielektrické vrstvy. Tak, no a na tom přechodu, prosím vás, vidíme, že když chceme dostat teď další elektrony z toho, kovu, z toho polovodiče do kovu, tak tady to zahnutí, to znamená toto, tvoří takzvaný kontaktní potenciál, fíká, a ten kontaktní potenciál já budu muset zmenšit, abych dostal další elektrony do toho kovu a ten přechod mi vedl. Tak, ten druhý případ kdy ta výstupní práce z toho kovu je menší než výstupní práce z polovodiče, je na tom druhém obrázku. Tady vidíme, že ta fermio hladina leží výše, než je fermio hladina v polovodiči. To znamená, v tomto případě ty elektrony mají tendenci samozřejmě se dostat sem, zanechají po sobě nějaký kladný náboj. Ano, to znamená, tady dle se mi vznikne na tom rozhraní obohacená vrstva o elektrony, ano, a e, žádná bariéra nevzniká a tím přechodem i mi může normálně protékat prout. Takže já vhodnou volbou kovu a polovodiče mohu vytvořit buď to přechod usměrňující, anebo přechod e, ohmický. Jo, není to tak jednoduchý, prosím vás, protože hodně záleží na tom, jak je ten povrch toho polovodiče čistý, takže když chcete dělat kontakty, vyvíjet, tak je to spíš duchařina, než že by se to, prosím vás, nějakým způsobem exaktně navrhovalo. Tak. A další. Takže tady je, prosím vás, ukázán ten šotkyho kontakt, to znamená usměrňující kontakt, pospojení, tady jsou ty elektrony, které přešly, odešly z toho N polovodiče do toho kovu, ty jsou tady akumulovány, zde máme ty ionizované donory, které vytvoří, který, které vytváří tu bariéru, která nám vytváří ten kontaktní potenciál, tedy respektive difuzní napětí, a to difuzní napětí mi určuje, prosím vás, kdy ten tím přechodem začne protékat prout, stejně tak jako u PN přechodu. Ten rozdíl výstupní práce z kovu a té elektronové afinity dělá takzvanou bariéru přechodu, a ta bariéra přechodu mi ovlivňuje, prosím vás, jak dobře ten šotkyho přechod blokuje. Platí že ta bariéra toho přechodu, toho FIB, je menší než šířka zakázaného pásu. Ano, to znamená, že u PN přechodu, bariéra PN přechodu je šířka zakázaného pásu. Ano, to je to, co jak si odděluje ty elektrony od odděr. V případě šotkyho přechodu máme bariéru menší, to znamená, ta blokovací vlastnosti Schottkyho kontaktu jsou vždycky horší než u přechodu PN. Tak, pokud se týká, prosím vás, průběhu intenzity elektrického pole a šířky oblasti prostorového náboje, ten Schottkyho kontakt se chová úplně stejně jako strmý nesymetrický PN přechod platí úplně schodné vzorce. Tady je ukázán, prosím vás, proutým přechodem v propustném směru. To znamená, <coughs> v kontaktu, prosím vás, nemáme minoritní nositele, máme tam pouze majoritní nositele elektrony. To, co, to, co brání toku těch elektronů, je bariéra, je to zleva doprava, je to kontaktní potenciál. Ano, to znamená, a ten kontaktní potenciál my můžeme ovládat přiloženým napětím, to znamená stejně jako u PN přechodu můžeme to defuzní napětí zmenšit, jestliže ten přechod polarizujeme propustně. Propustná polarizace znamená zvýšení, znamená zvýšení toho pásu směrem nahoru, posun toho pásu směrem nahoru, to znamená na polovodič typu N přikládáme záporné napětí na kov plus. To znamená, tím ovládáme ten tok elektronů zleva do prava a ten e, mechanismus je emise elektronů přes tu bariéru. E, směrem z kovu do polovodiče, tam je ta bariéra vyšší, tam máme ten bariéru přechodu tofí B a ten tok těch elektronů je velmi malý, protože tu výšku té bariéry nejsme schopni tím přiloženým napětím aspoň jaksi v jednoduché, v té jednoduché úvaze um, ovládat. Výsledný prout, prosím vás, bez odvození je, vypadá podobně jako pro PN přechod. Ano, to znamená, je to exponenciála, od které se odečítá jednička. Ta jednička je ten tok těch, těch elektronů zleva doprava, ta exponenciela je tam díky tomu, že se změnou potenciálu se exponenciálně mění koncentrace elektronu. to znamená, je to exp EU lomeno KT minus jedna a ten saturační proud, prosím vás, má jinou hodnotu než u přechodu PN a je exponenciálně závislý na výšce bariéry. A ta výška bariéry je Menší než u přechodu PN, proto ta hodnota je 0, je větší. Tak, tady je ukázáno, jak to vypadá v závěrném směru, to znamená, zvýšili jsme, připočetli jsme napětí, zvýšili jsme ten difuzní potenciál, tady se ta bariéra zvedla, no a tady nám zůstává to B. Tak, to je takhle. Schrnutí rozdíl mezi kovem polovodičem a přechodem PN. Ano, to znamená, v kovu pol přechodu kovu polovodič nemáme minoritní nositele, to znamená, ten transport náboje rozhodují pouze majoritní nositele, ty majoritní nositele, prosím vás, reagují velmi rychle na podněty to znamená, to je tou dielektrickou relaxační dobou, to znamená, ty diody jsou velmi rychlé, protože ty nositele jsou schopny reagovat rychle na změnu rozložení elektrického pole. U e, přechodu PN, kde injekujeme díry a elektrony e, dohromady a ten náboj je vlastně neutrální, tak se ten náboj e, jaksi špatně ovládá. E, na první pohled, prosím vás, máme podobné vlastnosti jako u PN přechodu, to znamená exponenciální závislost proudu na napětí. Máme dobrý dynamický vlastnosti. Ten kontakt kov polovodič má menší propustný ubytek, protože ta výška toho kontaktního potenciálu je, prosím vás, menší, než je difuzní napětí, než je difuzní napětí u PN přechodu. Takže v křemíku ten propustný ubytek je 0,6 V, pakliže máme jako v polovodič, tak na křemíku typicky dosahujeme výšku toho kontaktního, té kontaktní, toho kontaktního potenciálu 0,2 V. To znamená, ten přechod má se více blíží ideální diodě. Bohužel problémy jsou samozřejmě je vyšší hodnota závěrného proudu a menší hodnoty průrazného napětí. Tady je prosím vás ukázáno porovnání šotkyho přechodu a přechodu s PN přechodem. Je to přehnané na křemíku. Ta přechod PN má větší propustný ubytek, malý závěrný prout. Šotkyho přechod má nižší propustný ubytek, ale větší svod. Tak. No a poslední věc, prosím vás, když se vytváří kontakty, tak kontakty mezi polovodičem a kovem, tak chceme vždycky, na ty, aby ten kontakt byl vodivý. V tom případě, aby ten kontakt byl vodivý, tak je potřeba pod ten kov dát silně dotovaný, takzvaně degenerovaný polovodičový materiál. V tom případě na tom rozhraní, prosím vás, ten prout je ta tlouška té bariéry toho přechodu velmi úzká a ty nosiče chodí jedním i druhým směrem vlastně prochází přes tu bariéru tím tunelovým efektem a e, tím pádem, a tím pádem ten e, kontakt vždy funguje. Ano? To znamená, vždycky je prostě problém rozhodnout, jestli když dám kov na polovodič, jestli mi vyjde šotkyho nebo e, omický kontakt, tak samozřejmě v integrované technice nemůžeme nic nechat náhodě, protože tam máme miliardy kontaktů a kdyby jeden nefungoval, tak to celé můžeme zahodit. Takže i když budeme mít silně dotovaný materiál a na něm kov, tak ten materiál, tak ten kontakt bude vždycky omický. Vle, vli, vlivem toho tunelování. Takže to je tuším, že všechno z přednášky, která se věnovala přechodům. A teď konečně se dostaneme k prvním součástkám. Takže tím vlastně byla, prosím vás, uzavřena ta partie polovodičů, z které budete mít ten zkušební testík. A teď se již budeme věnovat součástkám. Tak. Takže polovodičové diody. To není nic jiného než aplikace těch přechodů, o kterých jsme teď hovořili. Takže dioda jako součástka, prosím vás, dioda je, nemusí být polovodičová. Samozřejmě před polovodičovými diodami byly diody vakuové. Myslím si, že jsem to schéma ukazoval si v jedné z těch prvních přednášek. Cílem u diody, to znamená ideální součástka, je taková charakteristika diody je nelineární, má funkci ventilu. mám nelineární součástku, tak si musím samozřejmě dát pozor na orientaci voltampérové charakteristiky, takže zde je schematická značka diody, to znamená, zde má anodu, katodu, Můžeme si představit jako anodu ku příkladu ten p-polovodič, katodu, polovodič typu N, ano, pak v tomto směru je to vodivé. Anoda, katoda, popsání napětí, tady je to napětí přiložené, popsáno indexem, to znamená UF je napětí, které je přiloženo v propustném směru. UR, to by bylo orientováno opačně. IF je proud do anody, to znamená propustný proud. IR by byl proud e, katodový. Takže tady je prosím vás ukázáno, jak taková voltamperová charakteristika ideální diody vypadá. To znamená v propustném směru e, by ideální dioda měla vésti nekonečně libovolný proud v závěrném směru, se ta dioda chová jako rozpojené svorky. Ano, to znamená, ta náhrada ideální diody je taková, že při závěrné polarizaci, jestliže napětí anoda katoda je menší než nula, tak si představíme jako rozpojené svorky. Je-li napětí vnějškem vnucené, to znamená napětí anoda katoda je větší než nula, tak ta dioda představuje zkrat. Reálná dioda, prosím vás, vypadá trochu jinak. Reálná dioda to je systém, kde máme polovodičový čip, ano, tady, který je nakontaktován v pouzdře, to samozřejmě to, co vy vidíte, je pouzdro, takže vás bude zajímat u toho pouzdra, jaké má rozměry, jak se montuje, jakou má parazitní kapacitu, jaké teplo je možné z toho pouzdra odvést. Pak jsou tam samozřejmě vodiče, které kontaktují čip a na tom čipu je vytvořen PN přechod a jsou k němu k dispozici kontakty. Takže kdybych já nakreslil, kdybych já nakreslil řez, kdybych nakreslil e, řez, kdybych už jí mám, e, tady tím polovodičem, kde je naznačena anoda a tadyhle máme anodu, zde by byla katoda, tak to vypadá tak, že mám N materiál. V tom N materiálu já udělám tím, že do určité části nechám difundovat bor, tak vytvořím P plus oblast. Ze dvou stran, protože kontakty na tu diodu mám z vrchu, byla by to integrovaná dioda, tak tady vytvořím dva N plus kontakty, aby se mi povedl vhodný kovový kontakt, nezávisle na tom, jaký kov použiji. Potom to přikryji dielektrikem, abych to odizoloval. To znamená, nejjednodušší dielektrikum je oxid křemičitý, kterým zoxiduje ten křemík a to je dokonalý izolant. A nyní vlastně tady vytvořím hliníkové kontakty a budu mít zde katodu 1, tady budu mít katodu 2 a zde tím samým hliníkem vytvořím anodu. Ano? A vzhledem k tomu, že jsem to pod tím kovem silně nadotoval, tak mi ten hliník vytvoří, prosím vás, kvalitní omický kontakt jak na ten polovodič typu P, tak na polovodič typu N. Takže to je polovodičová dioda. Je potřeba si uvědomit, prosím vás, že má samozřejmě mimo tu voltampérovou charakteristiku, která není charakteristika ideální diody, tak má řadu parazitních vlastností. Tady typicky víme, že má odpor, ty přívody mají samozřejmě odpor, tedy má vlastní kapacitu a v té diodě se uvidíme, že je tam akumulovaný náboj, který bude způsobovat nějaké časové spoždění, když ta dioda bude <coughs> přepínat vlastně z vypnutého do sepnutého stavu. Tak ty diody lze použít různým způsobem, prosím vás, můžeme mít čistě. Elektrické užití, to znamená usměrnění, může fungovat jako omezavováč, upínač napětí, může fungovat jako spínač, ale má samozřejmě i řadu speciálních užití, může fungovat jako detektor záření, sluneční článek je de facto dioda, kde se používá závěrně vlastně ta bariéra toho přechodu pro rozdělení elektronděrových párů generovaných světlem a můžeme ji použít jako proměný kapacitor nebo i proměný odpor. Takže to je polovodičová dioda. Strukturu výroby jsem již tady ukázal, takže tady je vidět, jak se vyrobí přechod PN. Ano, s tím, že ta definice těch oblastí, kde já provedu tu kde tu eh, difúzi toho bóru. Proto se používá litografický proces, to znamená ta maska pro zamezení difuze P je oxid křemičitý a já v něm vytvořím okénko tak, že ho pokryju fotorezistem, to znamená materiálem, který mění po vyvolání svoji vlastnosti, svoji tvrdost, po osvícení a vyvolání, takže já ho osvítím správně. Tu část, kterou prostě chci odstranit, tak tu odleptám a poté odleptám i ten, uh, oxid, i ten oxid pod ním a mám tam okénko, v kterém mohu difundovat to BH3. Ty diody se můžou dělat takhle planárně, takhle by byla dioda v integrovaném obvodě. Diskrétní diody výkonové se dělají vertikální, to znamená, vezme se ku příkladu celá křemíková deska jako základní materiál, silně dotovaná, na ní se nanese slabě dotovaná vrstva N, anoda P+, a ta dioda, a ta e, dioda se e, tou diodou teče prout vertikálně. Proč prosím vás je to tady takhle sleptané? To je u těch čipových diod, to je kvůli tomu, aby se nám ta dioda na povrchu neprorazila, tak je tam takzvaná mesa struktura. No a samozřejmě ještě byly hrotové diody někdy v předminulém století. Tak, ta polovodičová dioda, prosím vás, používá pro emulaci ideální diody PN přechod. Ta charakteristika je exponenciální, daná šokliho. Vztahem, to znamená, mám-li ideální e, vztah pro přechod Pn, tak je to e, ta exponenciála, od které se odečte jednička a zde mám, satur, e, zde mám tu saturační prout. V závěrném směru ta e, ideální dioda by měla vést, blokovat vlastně napětí při konstantním I0 do nekonečna. V propustném směru by nám také měl vlastně do nekonečna ten prout Exponenciálně narůstat. Jestliže, prosím vás, to napětí je větší než KT lomeno E, tak můžeme tu jedničku zanedbat. Bohužel, samozřejmě, diody nejsou ideální. Ten šokliho vztah neplatí stoprocentně, protože byl odvozen při určitých zjednodušeních. Takže máme diody, které jsou, prosím vás, reálné. Ta reálná dioda. U ní máme, za prvé si musíme uvědomit, že v závěrném směru se nám ta dioda prorazí, a závěrný proud se nerovná tomu teoretickému proudu I, I0, ale je dán kvalitou výroby té součástky. Ano, ten závěrný proud je způsoben generací nositelů náboje v té oblasti prostorového náboje a e, on má. Takový odmocninový, ta oblast prostorového náboje se rozšiřuje s odmocninou z přiloženého závěrného napětí. To znamená, čím je ta oblast širší, tím návíc nám ten závěrný prout narůstá. V propustném směru, prosím vás, ta charakteristika nemá přesně ten tvar I, je I na krát UF lomeno KT, ale vyskytuje se tam ještě číslo N, což je takzvaný faktor ideality, to je číslo mezi jedničkou a dvojkou, které vlastně uvažuje, jak, jakým způsobem dominantně teče proud v té součástce, jak kvalitně byla vyrobena. Ano, to znamená, mám-li ideální diodu, tak to N je jednička, mám-li Ideální diodu, kterou provozuji za nestandardních podmínek, tak to N je dvojka. A když mám nějakou reálnou diodu, tak to číslo je někde mezi tím, mezi tou jedničkou a dvojkou. E, difuzní napětí, prosím vás, PN přechodu. Víme, že difuzní napětí, to znamená, kdy se nám ta dioda otevře závisí na řadě parametrů, to znamená, teď nás bude zajímat u té diody ten propustný směr. Takže to difuzní napětí závisí na řadě parametrů. Eee, víme, že je dáno vzdálenosti fermiho hladin v P a v N polovodiči. Ta vzdálenost těch fermiho hladin narůstá, čím víc je ten materiál dotovaný. Ano, takže když budeme mít v P v polovodičových součástkách, prosím vás, různé přechody, já bych ukázal, jak, jak se taková součástka vyrábí, kdybychom chtěli mít bipolární tranzistor. Ano, tak bychom tadyhle na tom čipu, tadyhle ho protáhnu, jsme měli N, ano, tak kdybych chtěl udělat bipolární tranzistor, tak potřebuji mít přechody dva. To znamená, že já nejprve tady udělám přechod takhle péčko. a to P udělám tak, že předotuji ten N materiál. Ano, to znamená, ta dotace v tom P je větší, než ta dotace v onNku. To by byl kolektorový přechod a emitor udělám tadyhle jako N+. Tady bych zároveň měl kontakt na kolektor. To znamená, mám tam ještě jeden přechod navíc, a který vznikne předotováním toho P. Ano? to znamená, tenhle ten přechod PN bude více dotovaný než tento přechod PN. Ano? A samozřejmě podle toho já potom budu mít různý ten propustný ubytek. U těch slabě dotovaných přechodů je ten propustný ubytek malý, u silně dotovaných přechodů je ten propustný ubytek větší. Jak vypadá, prosím vás, co se v té di diodě děje? Mám-li tu diodu v propustném směru? Tak tady je, prosím vás, ukázána dioda. Když ji chci propustně polarizovat, tak samozřejmě musím dát do série nějaký odpor, který bude ovládat proud tou diodou, to znamená nějakou zátěž, aby ta dioda neschořela, takže mám zdroj, napětí, odpor a diodu. Zvyšuji přiložené, zvyšuji přiložené napětí, to znamená v tom počátečním stavu mám vlastně díry v péčku, Uh, elektrony v Enku a tady na rozhraní, zde na rozhraní mám oblast prostorového náboje, prout neteče, ten diferenciální prout, uh, diferenciální odpor té diody je velký. Teď uh, začínám, prosím vás, uh, zvyšovat uh, napětí, uh, to napětí mám nad Prahovém napětí, začínám injekovat díry. Z P do N, elektrony z N do P a ta původní oblast prostorového náboje se mi začne zaplavovat elektrony a dírami. Ta dioda začne vést, to znamená, tady se zvýší koncentrace nositelů v té diodě a její diferenciální odpor mi začne klesat. Zvyšuji dále napětí, samozřejmě to množství těch injekovaných elektronů a děr mi roste, to znamená zase diferenciální odpor té diody mi klesá. Co je důležité, že já z jedné strany injekuji elektrony, z druhé strany injekuji díry, to znamená ta dioda se mi zaplaví takzvanou neutrální elektron děrovou plazmou, ano, to znamená, ty nositelé tady nemají ani plus, oni mají plus a minus, ale dohromady je toto to neutrální. Ano? A vzhledem k tomu, že je to neutrální, tak samozřejmě ta koncentrace, tam v tu koncentraci, které tam mohu dosáhnout, ta koncentrace je velmi velká. Takže diferenciální odpor je nízký, Jo, za, teď už je to úplně zaplaveno a samozřejmě při určité hodnotě jak si se je na té diodě tak velký prout, tak velký propustný ubytek, že ta dioda mi schoří. Takže samozřejmě je potřeba brát v úvahu, že výkonová ztráta na té diodě je dána, souča je dána součinem, to znamená výkonová ztráta je UF krát IF. Ano. Ten propustný ubytek napětí mohu odhadnout, že to je, prosím vás, to přibližně tedy to difuzní napětí. Samozřejmě za chvíli si ukážeme, že se k tomu ještě přičítá sériový, sériový odpor těch přívodů. Ano, to znamená, to je nenulová hodnota, je to něco v křemíku 0,6 až 1 volt, podle toho, jak teče velký proud. No a ten proud nám může exponenciálně narůstat, takže když nám tam teče ampér, tak už máme vát, když nám tam teče kiloampér, tak máme kilowatt a ta dioda hoří, že? Tak, takže to je propustný směr. Tady je ukázkaná, prosím vás, jak vypadá reálná charakteristika, voltamperová charakteristika diody. A ta reálná voltamperová charakteristika, tuhle tu, ta červená, to je ta červená, tu jsem já naměřil na té diodě, co budete měřit, 1N4007. Ano, je to v logaritmickém měřítku a je zde také uvedeno ten ideální šotkyho vztah s, s tím e, korigovaný na ten faktor ideality. Ano, takže tadyhle, prosím vás, ta tečná k té části mezi 0,3 až 0,4 je oblast, kde platí ta šokliho rovnice. Ano. Vidíme, že je to, prosím vás, v oblasti malých signálů. Ano. Platí to tehdy, jestliže to množství těch nositelů náboje, které se injekují do té diody, je menší než to množství těch majoritních nositelů v tom P a, P a N polovodiči. Ano, to znamená takhle. Tady. Jestliže já ten proud zvyšuji, tak dochází takzvané vysoké injekci, to znamená, ta koncentrace injekovaných nositelů je vyšší než ta dotace a ta exponenciela se mi sploští. Ano, to N je dvojka, to znamená, ten nárůst není tak strmý. A všimněte si, že když tou diodou, která je jednoampérová, ano, tečí, Tečou desítky miliampér, ano, tak v zásadě můžete na tu exponenciální závislost zapomenout a ta dioda dominantní na její propustní ubytek bude její sériový odpor. Ten sériový odpor to je odpor přívodů a toho vlastního polovodičového materiálu. Takže ta charakteristika té diody, kdybych to nakreslil lineárně, tady měl UF a tady měl IF, tak je vlastně z počátku exponenciální. Tady bych měl ten 1 ampér. Ano. A ta exp, tu exponenciálu vidím někde okolo těch 0,6 V. Ano. Tady je to exponenciální. Ale dál už je ta charakteristika lineární a tadyhle to je úměrné sériovému odporu té diody. Takže když jsme si dělali náhradní model diody PN přechodu, tak víme, že u PN přechodu máme tu exponenciální charakteristiku, máme tady parazitní kapacity, jedna je platí samozřejmě pro propustný, druhá pro závěrný směr a ještě vždycky musíme samozřejmě počítat s tím sériovým odporem. Takže tady bychom měli anodu a katodu. A zde máme ten sériový odpor. Jo, prosím vás, tady nečistoty, ty zase zvyšují ten proud v oblasti těch malých proudů, respektive ten závěrný proud. Takže takhle vypadá ta reálná charakteristika v logaritmickém, takhle by vypadala v lineárním měřítku. Tak, závěrná charakteristika, prosím vás, Úměrně teplotě roste závěrný proud, to znamená se zvyšujícím se závěrným napětím, my roste, uh, roste závěrný proud. Ten svod, ten závěrný proud, prosím vás, má takovou, u kvalitní diody je to odmocninová funkce UR. Ano, to znamená to IR. IR je úměrné odmocněně z U protože na odmocnině z U ano, odpovídá tomu šířka oblasti prostorového náboje, ta se rozšiřuje jaksi si e, s odmocninou ze závěrného napětí. Proč tomu tak je? Prosím vás, uvnitř toho přechodu mám generační centra, kterými generují náboj. Jestliže ten přechod není kvalitní, a já vlastně rozšiřováním té oblasti prostorového náboje se zvyšuje svod té diody. No a končí to průrazem, o tom jsme již hovořili. Tak v závěrném směru, prosím vás, kdybychom si ukázali, jak vypadá ta voltamperová charakteristika, máme nulové napětí, malou šířku oblasti prostorového náboje, zvyšuji závěrné napětí, Oblast prostorového náboje se mi rozšiřuje s odmocněnou závěrného napětí. Roste mi intenzita elektrického pole uvnitř přechodu. Ano, v té oblasti prostorového náboje, mám-li tam nějaká generační centra, tak se mi generuje náboj, který způsobuje závěrný prout. Zvyšujeme napětí, ta oblast prostorového náboje se dále rozšiřuje až Vlastně dojdeme k té kritické intenzitě elektrického pole a e, dioda se nám proráží. Takže to je závěrný směr. Jak to vypadá s vlivem teploty na charakteristiku diody? Tak prosím vás, e, zde máme dvě charakteristiky ta e, diody. Je to jedna a táž dioda. Ta modrá charakteristika je. Modrá charakteristika je ta dioda chladnější. Tu červenou jsme zahřáli. Tak prosím vás. V případě propustné charakteristiky, tak s teplotou se difuzní napětí zmenšuje. Je to z toho důvodu, že s rostoucí teplotou se nám fermiohladiny hladiny posouvají ke středu zakázaného pásu, to znamená, že e, ta výška bariéry e, klesá. Ano, ta závislost tedy e, propustného ubytu na teplotě pro křemík jsou, prosím vás, asi 2 mV na Kelvin. Je to dáno poměrně, prosím vás, složitým vztahem, výrazem proto I0 a především dominantní je tady teplotní závislost šířky zakázaného pásu. Ano, tak tím jsou ty 2 mV na Kelvin pro křemík. V závěrném směru nám s teplotou roste svod, to znamená zvyšuje se nám závěrný proud a mění se nám také průrazné napětí. V případě lavinového průrazu to průrazné napětí roste, je to z toho důvodu, že s rostoucí teplotou klesá střední volná dráha nositelů náboje, tím pádem ty elektrony nejsou schopny při daném napětím dosáhnout té požadované ionizační energie. No a je potřeba jim, když tedy zvýšíte teplotu, dodat energii vyšší, to znamená zvýšit to průrazné napětí. Pokud se týká Zenerova průrazu, to je ten, který by nastal u diod, který se prorážejí pod 5 V na křemíku, tak tam je ta teplotní závislost opačná. Ano, ty Zenerovy diody se prorázejí snáze při větší teplotě, protože ty nositelé náboje mají větší energii a snáze tunelují přes bariéru. Tak, ano, to znamená, tady je to, prosím vás, ukázáno, jak vypadá, když máme různou dotaci a různou teplotu? Ta červená dioda je dioda, která je méně dotovaná, to znamená, proráží se nám lavinovým průrazem, protože šířka oblasti prostorového náboje je velká. Ta e, dioda silně dotovaná má větší propustný úbytek a proráží se nám při nižším napětí protože se proráží tunelovým průrazem. Ano, ten tunelový průraz s teplotou průrazné napětí klesá v absolutní hodnotě u lavinového průrazu s teplotou. Roste. Tak, dynamické vlastnosti diod. Ty, prosím vás, záleží na tom, jestli máme diodu s PN přechodem nebo s šotkyho přechodem. Mám-li diodu s šotkyho přechodem, mám pouze majoritní nositele náboje a tím pádem ta dioda se chová vlastně velmi rychle, její sepnutí a vypnutí je de facto dáno jenom rychlostí nabití její parazitní kapacity. V případě eh, diody s přechodem PN mám uvnitř té diody Akumulován náboj, to znamená, kdybych já nakreslil tady takhle, měl tu diodu, tady měl P, tady měl nějaký slabě dotovaný materiál N-, aby to mělo velké průrazné napětí a tady bych měl druhý. N plus materiál, tak při té polarizaci v propustném směru já tady potřebuji tuhle tu oblast zaplavit nositeli náboje. To znamená, já takto injekuji elektrony, díry, takhle injekuji tady elektrony a zde mě vzniká, samozřejmě, aby ten náboj tam byl stabilní, se neodpuzoval, taková neutrální elektron děrová plazma a tenhle ten neutrální náboj mi zaplaví tu v oblast té diody, která předtím blokovala. To znamená, já mám v té diodě naakumulovaný nějaký náboj Q. Ten náboj Q mi vlastně tvoří tu difuzní kapacitu. Ten náboj Q je úměrný propustnému proudu, to znamená, čím více já tu diodu otvírám, tím větší mám v té diodě. <těk> tím větší mám v té, v té diodě akumulovaný náboj. A problém je, že ten náboj se tváří zvnějšku jako neutrální. Ano? Ta výhoda je, že já u té diody s PN přechodem, u té bipolární součástky to bipolární součástka, protože na přechodu na e, transportu nositelů se pohybu se podílejí jak elektrony, tak díry, tak já ten náboj se chová znějku neutrálně, ano? To znamená, já tu diodu můžu teoreticky vlastně e, zalít až tady takhle jak si po e, povrchol, ano? Kdybych měl e, diodu s Schottkyho přechodem, tak to maximální množství elektronů, který tam dostanu, leží vlastně na úrovni dotace. Ono to bude rychlé, ale bude to mít velký sériový odpor. U té bipolární součástky to bude mít malý sériový odpor, ale problém je ten náboj, který se jeví jako neutrální. A já ho nemůžu prostě jednoduše tím elektrickým polem z té diody odsát. Ano, já potřebuji jaksi Až musím počkat, až on zrekombinuje, nebo respektive, až já ho odsaju tady někde, v těch emitorech, kde e, mi ten náboj rekombinuje. To znamená, ty diody, prosím vás, s PN přechodem vykazují horší dynamické vlastnosti. To znamená, při zapnutí se musí chvíli počkat, než ta dioda vede prout. Takže když ji budíte v velkým proudově, ano, tak na té diodě se objeví na začátku vlastně napěťový překmit, takzvané propustné zotavení a to je ta doba, vlastně, kdy tou diodou už teče prout, ale ona má ještě velký sériový odpor. Horší věc je samozřejmě, prosím vás, vypnutí té diody, to je pomalejší a při vypnutí diody já sleduji takzvané Závěrné zotavení. To závěrné zotavení je vlastně způsobeno tím, že když já tu diodu komutuju, to znamená přepínám plus na minus, to znamená, takhle to vypadalo, když jsme měli zde plus a zde jsme měli minus, tak když já teď to přecházím vlastně do stavu minus a tady přecházím do stavu plus. Ano, tak já mám přiloženou na tu diodě závěrné napětí, ale v té diodě existuje tenhle ten injekovaný, akumulovaný náboj. Takže ta dioda se chová vlastně jako vodivá a bude vést do té doby, než já ten náboj z té diody nějakým způsobem dostanu. Takhle postupně odkrojím od těch emitorů. Ano? No a to má za následek, že já, když komutuju napětí na diodě, to znamená přikládám na tu diodu závěrné napětí, Ano? tak e, prout mi samozřejmě klesne k nulu, protože ten sleduje to napětí. A ona, ta dioda by v závěrném směru neměla vést, ale ona vede do té doby, než já odsaju ten náboj. Ano, to znamená, já sleduji na tom proudovém průběhu tou diodou takový proudový, a teď záleží, jak ta dioda je zapojená, jestli má v sérii odpor nebo nemá odpor. Když ta dioda nemá v sérii, jako má velmi malý odpor, tak ten odběh je takový trojuhelníkovitý jestliže ta dioda má v sérii velký odpor, tak z toho dostaneme prosím vás obdélník, ale jeho plocha je rovna náboji, který je v té diodě akumulován, ano? A e, to je takzvaný komutační náboj, ten komutační náboj závisí na velikosti procházejícího propustného proudu. To znamená, čím více je ta dioda sepnutá, tím větší je v ní akumulovaný nádboj a tím déle jí trvá, než ta dioda vypne. Takže jsme, prosím vás, u jevu závěrného zotavení diody s PN přechodem. Takže mám-li diodu komutuli z propustné do závěrné polarizace, tak v propustném směru mám mi diodou teče proud. Ano, je tam akumulovaný náboj. Teď, když já přecházím do závěrné polarizace, tak mi neklesne prout na nulu. To by, prosím vás, nastalo u šotkyho diody, protože tam ty nositelé náboje e, jsou schopni sledovat ten náboj, jsou schopni sledovat ten jsou schopny sledovat ty podněty téměř okamžitě. Zatímco u PN, diody s PN přechodem já musím odsát na akumulovaný náboj, to znamená, ten odběh proudu má překmit. Když je ten odsávání toho náboje je rychlé, tak prosím vás, v tom závěrném směru ta proudová špička může dosáhnout podstatně větší hodnoty, než je hodnota propustného proudu. Ano? Takže třeba u výkonových diod 100 ampérových, když je chcete vypnout třeba za dobu kratší než je mikrosekunda, tak můžete mít s klidem kiloampéry, ano, proudové špičky v závěrném směru. Ano, a jak se ten náboj odsává, tak prosím vás, z toho vzniká takový trojuhelník, ano, takový. A e, doba závěrného zotavení je, prosím vás, doba, která, je, která charakterizuje vlastně rychlost vypnutí, Diody s PN přechodem a je to doba, jejíž počátek je, kdy proud komutuje skladného do záporného, to znamená průchod proudu nulou, a ten konec je definován jako sečná, která prochází 90 a 25 toho maxima IRRM. Prosím vás, platí to jenom pro ty diody, které jsou, kde ten, troj, kde ten odběh je trojuhelníkovitý, mohly ty odběhy jsou krkolomné, zejména v nějakých náročnějších výkonových aplikacích. Ta plocha pod, tím, pod tou křivkou proudu je takzvaný komutační náboj a to je ten náboj akumulovaný v diodě. Takže dynamické parametry. Teď jak vypadá ta dioda, prosím vás. Jak vypadá jak to vypadá, jak vypadá komutace diody, to znamená, mám-li výkonovou diodu a teď ji přepínám z propustného do závěrného směru. Prosím vás, velmi časté užití nebo jedním z nejčastějších použití diod ve výkonové technice je tzv. klampovací dioda, která mi chrání spínač před špičky, Špičkami, které vznikají vlivem indukčností v obvodu nebo vlivem indukční zátěže. Já když spínač prosím vás vypíná, tak ta energie akumulovaná v té cívce se snaží působit proti té změně, to znamená, zvyšuje napětí na tom spínači. A aby se ten spínač nezničil, já tam dávám diodu, která přes kterou se ta energie akumulovaná v té cívce vy. Vybije. To znamená, při vypnutí toho spínače ten proud, který teče tou indukčností, mi začne téct jaksi do té diody a ta dioda je propustně polarizovaná. Teď, když ten spínač spíná, tak dioda má katodu na plus napájecím napětí, anoda je de facto na zemi a ona mi komutuje do závěrného směru. A teď se podíváme, co se v té diodě při té komutaci děje. Takže v sepnutém stavu je dioda zaplavena nositeli náboje. Odepínám spínač. Ano, prout tou diodou mi komutuje, to znamená, ten náboj, který se tam byl akumulován, se začíná odsávat a s rychlostí jaksi odsávání toho proudu, to znamená, jak rychle tenhle ten spínač spíná, tak tak rychle, takhle se mi prostě zvyšuje ten proud v závěrném směru, který prochází tou diodou. No, poté, to znamená, ta dioda najednou má to omezení toho proudu IRRM, je dáno odporem toho spínače. Když teď přecházím dál, tak ten z toho nábojového balíku se námi takhle ještě odkrajuje z obou dvou stran, až ten proud klesá a v tuhle tu chvíli, v tuhle tu chvíli ta dioda vypíná. Když si prosím vás tu diodu zrychlit, tak co mohu udělat, je zmenšit to množství toho naakumulovaného náboje. Takže já se snažím E, zkrátit difuzní délku těch nositelů náboje zkrácením doby života. Když zkrátím dobu života nositelů náboje v té diodě tím, že ji třeba ozářím, nebo tam e, dám, zanesu nějaká rekombinační centra, třeba atomy zlata nebo atomy platiny, tak se, mi dio, tak se mi doba života v té diodě zkrátí a ta dioda mi rychle vypne. Ano? Takže spínací diody, mají uvnitř zkrácenou dobu života, takže jsou schopní vypínat rychleji. Když máte diodu, jediná, co za to zaplatíte, je, že v té diodě máte na akumulovaný menší náboj, takže ty spínací diody mají větší propustné úbytky. Takže si můžete volit, buď to chcete mít diodu na velké propustné proudy, pak ta dioda bude pomalá, anebo můžete mít diodu, která bude velmi rychlá, ale bude mít velmi velké propustné ubytky. To znamená velký ztrátový výkon v propustném směru. Tak, parametry diod, prosím vás, parametry diody máme absolutní, máme mezní a charakteristické. Ty mezní si musíme zapamatovat, jsou hodnoty při jejím překročení ta součástka přestane pracovat tak jak je navrženo a může dojít k destrukci. Pak jsou charakteristické, které udávají, charakterizují chování. To znamená, tam najdeme, jaké je prahové napětí, jakou má dioda kapacitu, jaký má ztrátový proud, jaký má zbytkový proud a jaká je mezní frekvence součástky a tak dále. Takže když se podíváme na mezní parametry diody, tak mezní parametry diody samozřejmě ty omezují oblast její činnosti. To znamená za prvé v propustném směru je to prosím vás takzvaná střední hodnota propustného proudu, IFAV, Forward Average Current, a ta hodnota nám udává de facto maximální ztrátový výkon na té diodě. Mám-li křemíkovou diodu, tak ten propustný ubytek je tak do jednoho voltu, takže i když IFAV bude 1 ampér, ten strátový výkon bude 1 vat. Ano, ten prout IFAV je spojený se ztrátovým výkonem a odvodem té plasté součástky. Druhý hodnota je takzvaný IFSM forward search maximum current, to je prosím vás špičková hodnota proudu, která po určitou přesně definovanou dobu může tou diodou protékat. Ano, to znamená, to není kontinuální hodnota proudu, ale špičková hodnota proudu. Pokud se týká, prosím vás, závěrné charakteristiky, tak máme takzvané napětí URRM, což je opakovatelné závěrné napětí. A to je napětí, které je nižší, než je napětí průrazné. A je to hodnota napětí, při kterém se ta dioda nikdy neprorazí. Nesmí nikdy prorazit, ano. A lze ho opakovatelně přiložit. A napětí URSM, reverse search maximum voltage, to je napětí, prosím vás, které <kly> můžete jednou za čas na tu diodu přiložit a ono se s ní nic nestane. Ano? Takže to je maximální napětí, který už se bude blížit tomu napětí průraznému. Tak, mezní parametry, Dále tady máme, prosím vás, ty hodnoty, najdete v katalogovém listu. Ten s vámi detailně probere cvičící, takže prosím vás, vždycky tady máme tu diodu, kterou budete měřit, 1N4001. V tom katalogu to je celá řada diod, které se vyrábí od, od 60. let. Oni mají, prosím vás, různé napěťové třídy, takže máme-li absolutní hodnoty, tak vidíme, že tady máme peak, repetitive reverse voltage, to je napětí URRM a máte diody od 50 do 1000 voltů. IFAV 1 ampér, IFSM, prosím vás, může tam být 8,3 milisekundy, 30 ampér. Pak je tam, prosím vás, pro pojistku, si maximální hodnota kvadrátu proudu, která může protéct za čas a operační rozsah teplot. Operační rozsah teplot, prosím vás, u součástek, operační rozsah teplot, u křemíkových součástek je dán, zase se mi to přepíná, typicky, prosím vás, od nějakých minus 50 stupňů do plus 175, to už je maximum. Nad 175 už ty součástky nebudou fungovat, protože ty PN přechody zaniknou. Máme tepelné charakteristiky, to znamená tepelný odpor, to se týká chlazení a pokud se týká elektrických charakteristik, tak vidíte, že najdeme e, propustné napětí, to znamená při jednom ampéru na té diodě je asi 1 volt. Zbytkový proud 30 mikroampér, ano, a kapacita v závěrném směru 15 pikofarad. Tak máme tři čtvrtě. Já vám děkuji za pozornost a přeji mnoho úspěchů při psaní testu.